Tak, hezký zvednutí, pojď nahoru. Tak, a čukneš prsty, lokty necháváš. Tak, to je ono. A dva. A tři. Zkus přidat to, že půjdeš loktama k tělu, jo? Čtyři. Čukneš vzadu za hlavou a lokty jdou k tělu, celý rozsah, pojď. Stahuj, stahuj k tělu, ne. Zůstaneš tak a lokty jdou k tělu. Tak. No, tohle stačí úplně, ale rukama pojď víc. Tak a dotáhnu ruce, ještě jdou víc za hlavu. Zadek už nezvede, jenom ruce. A ruce. Aha, ještě tak 5 centiáčků tam máš, pojď. A ruce, to je ono. Ten konec nás zajímá, pojď. Hop, to je ono. Nezvedej zadek tolik. Ruce, hop, ano. Ještě pojď dva. Hop, ano, ještě jeden. Zadek nezvedej tolik. Hop.